Takže čau Tovíčky, já vás vítám u mojeho nového videa. Já se volám Topura, budu rád, když se hodíte like a odběr. A dneska hrajeme hru kopání. Tato hra je o tom, že čím nižší kopec, tak tím máte třeba, že já tady budu kopat, tak tady mám třeba kámen, tak já ho zaberu a všeho můžu jít dolů. Co budeme volat a za to budeme dostat máme tady i jetpack, ale to ještě dáme. Vidíte tu dole? Tak včul se nadáváme kliku a ten je do nekonečna, ten máme do nekonečna. Kolko stojí lepší lopatka? 15. Jetpack si ještě nedáme. Dokončí se na moji lopatku. Asi jsem ji vyhrabal teď, na poslední hrabal rukama a našel jsem tu lopatku.
Se jdeme najesť. Jako já nevím, jakým zázrakem to tam stále jako tam netečí, ale já si nestěžuju, já se nestěžuju. Zabereme, no, co jsem říkal. Easy, lemon squeezy. Tak, pojďme to rozbírat.
chvíľka by to mohlo stačiť, ja sa volám Dobrá, že mi sem hodíte like a odbier a u ďalšieho videa, čahoj.